Pojďme se teď podívat, jak by se dala tady se stroji tu sečkovat velikosti třeba od mocniny zpěti. Jak bychom ji se stroje. Tak pokud bychom chtěli využít Pythagorovu větu, tak bychom si mohli uvědomit, že tedy od mocnina zpěti na druhou je tedy 5. A to si můžeme rozložit jako 4. Plus 1, což si můžeme rozložit jako 2 na druhou plus 1 na druhou. Takže, když bychom chtěli využít tedy Pythagorovu větu, tak nám stačí si sestrojit pravoúhlý trojúhelník, takový, že bude mít jednu odvěsnu o velikosti 2 jednotek, druhou odvěsnu o velikosti 1 jednotky, a pak tady musí platit, že 2 na druhou plus 1 na druhou je 5, a proto ta přepona bude mít velikost od mocniny z 5. Takže my můžeme takhle celou řadu úseček o velikosti od mocnina z něčeho sestrojit pomocí pravoúhlých pythagorejských trojúhelníků. No a tím dostaneme od mocniny z různých čísel podle Pythagorovy věty. No a teď tedy můžeme přejít větám euklidovým. Ty euklidové věty nám umožňují sestrojit třeba tu od mocninu z 5 trochu jiným způsobem. Vychází vlastně z Pálettovy kružnice. Takže vlastně jakýkoliv trojúhelník sestrojený nad průměrem nějaké Pálettovy kružnice je tedy nutně pravoúhlý. Když teď sestrojíme výšku tady tohoto pravoúhlého trojúhelníka a popíšeme si ho třeba takto C a B tady do pravoúhlí, tak ona nám vytkne tady na té základně AB nám vytkne nějaký bod P. To je tedy mapa té výšky tady toho pravoúhlého trojúhelníka, který má jako jednu odvěsnu tu výšku. No a Euklides ukázal, že když teď sestrojíme obdélník o straně AP a PB, si naneseme nějaký bod, kterému budeme říkat B s čárkou třeba. A tady budu mít tady třeba bod A s čárkou. Tak, tento trojúhelník má tedy obsah tohoto obdélníka, je tedy AB krát BB. No a tady tento obsah tohoto obdélníka, když si ho tedy odtáhnu červeně, tenhle ten, tak je stejně velký jako obsah tady tohoto červeného čtverce, který má všechny čtyři strany rovné velikosti výšky toho trojúhelníka. Takže tento obsah tedy je V na druhou. Takže nám v tomto případě platí, že V na druhou, to je tedy výška toho trojúhelníka, je stejně velká jako součin těch dvou úseků na jeho základně, nebo tedy na přeponě A, B, B, B. Tak, kdybychom tedy chtěli například sestrojit takto tímto způsobem tu odmocninu z 5, tak vlastně nám vyjde, že V je druhá odmocnina z A, B, K, P, B. Říkáme tady tomuto výrazu říkáme G
geometrický průměr těch úseček AP a PB. Neboli geometrický průměr nám říká, jaký je obsah vlastně toho čtverce, potažmo jaká je strana čtverce, který má stejný obsah jako obdélník o stranách AP, PB. No, takže když to teď pustíme pospátku, tak vlastně by stačilo, kdybychom chtěli si vyjádřit tu odmocninu zpěti, že bychom si řekli, že 5 je tedy 1 krát 5. No a co bychom tedy udělali? Vzali bychom tu konstrukci, pustili bychom ji pospátku, takže bychom si nakreslili nějakou úsečku, která by měla velikost 5 bodů a tady ještě jeden bod a nad celou touto úsečkou bychom sestrojili táhletou kružnici. Střed by byl tedy v bodě 3 a my bychom tady styčili výšku toho pravoúhlého trojúhelníka, kterou vlastně hledáme. No a dál už nemusíme velice nic rýsovat, protože v tomto případě ta výška toho trojúhelníka má přímo hodnotu odmocniny zpěti. Proč? Protože strana tohoto čtverce má obsah 5. 5 krát 1. Čili když bychom tady si ten obdélníček sestrojili, to je on. 5. 5. 1. 1. Tak tady tento obsah tohoto obdélníka je stejně velký jako obsah čtverce, který bychom sestrojili nad tou výškou. Tady tento červený čtverec by v tomto případě byl tady. Ale my pro potřebu naší konstrukce vlastně nemusíme vůbec rýsovat. Stačí nám vyrobit tu úsečku o stranách 5 a 1. Pak styčit kolmici, vyrobit táhletovou kružnici a tam, kde se to protne, tak tam máme tedy výšku, která má velikost odmocnina ze součinu tady těchto dvou úseků. Čili proto tomu říkáme geometrický průměr, že vlastně najdeme čtverec, který má stejný obsah jako obdélník, který je tvořen těmi dvěma stranami, jejichž geometrický průměr tedy hledáme. Takže to jsou dvě věci. Euklidova věta o výšce, říká se i geometrický průměr dvou úseček. Je to vlastně strana čtverce, která má stejný obsah jako obdélník, sestrojený ze dvou úseček. Tak to je